když nerozličuju a budu rozličovat ne podle Ježíše a neoblíknu si Krista, tak jak mám, ale budu chodit tady do církve, i tady se nám to může stát, budu chodit tady do církve a řeknu, ahoj Láďo, jak se máš, je to super, zase se vidíme v neděli, odejdeš domů, nebo já odejdu domů a budu žít svůj způsob. A v neděli přijdu, ale víš co, on je jiný problém. On je problém v tom, že ty nejsi svobodný a jak se v tom cítíš. Já si chci s Bohem užívat. Já, když už jdu v neděli s manželkou nebo s rodinou do sboru, automaticky to nezkoumám. My se na neděli těšíme. Víte proč? Protože nám to Ježíš dal, aby jsme tady byli. To je automaticky v našem životě, tak jak když se jdu najíst, nebo jdu se napít, nebo který mám potřeby, bez kterých bych zemřel, když to řeknu. Protože bez Krista, já jsem dneska říkal svému klukovi, on se nechal pokřtít, má tam zásahy, a já jsem mu dneska řekl, vy nežijete. Vy nežijete ten život, vy ani nemůžete žít, vy trpíte. Bez Ježíše člověk trpí. Amen. Jinak to říct nemůžu. Co v tom může být? Já jsem si to takhle sepsal a může v tom být i nějaký prokletí, samozřejmě. A o tom chci mluvit, že já to přečtu, co v tom může být. Za prvé, může být duševní nebo emocionální nazvracení, ten člověk může být. Za druhé, opakující se nebo chronická onemocnění, zejména dědičná. To znamená, že to může být i z nějakých předků, který pokolení. Ano. Může to být neplodnost, sklon k potratům, nebo s tím spojuje ženské problémy. Za čtvrté, rozpad manželství, odcizení se rodině, neustálý nedostatek finančních prostředků. Od těch finančních prostředků bych něco řekl. Já znám styl Romu. Teď budu mluvit chvilku k Romu. A může se to stát samozřejmě, já teď nerozlišuju, protože u mě je člověk a myslím si, že spíš to dělají lidi, kteří tomu nerozumějí a nepochopí, neznají Krista. Chci říct, nedostatek finančních problémů. Proč to mluvím? Protože jsem to zažil. Když jsem žil bez Krista, něco vám řeknu, já jsem byl podnikatel. A já jsem dokázal před Vánocema vydělat i 300 000 za měsíc. A můžu vám říct, že jsem z toho nic neměl. A víte proč? Víte proč? No, protože to nebylo od Boha, jsem to neměl od Boha požehnání. Všechno to bylo ze světa a dělal jsem věci, které se nemají. Amen. A když vám řeknu, že jsem nechal svou rodinu a 3-4 měsíce jsem byl pryč bez rodiny, protože jsem hrál po zábavách, dělal jsem různé věci, hrozně špatné věci. Takže vím, o čem mluvím. A ty finanční prostředky, něco vám řeknu. Když začnete Boha brát vážně, teď ho poslouchejte, když začnete Boha brát vážně, není to o tom potom, že neděli musí jít někdo do práce, nebo tohle. Neděle je pro Boha, on to tam píše. Neděle patří pro Pána. Ano, stane se, že neděli máš jít do práce, to se stane třeba jednou. Já to nemyslím takhle, protože i v neděli se musí napojit, aby se napil nebo najet. Ale chci ti říct tohle, že neděle by měla být pro Pána. Je to o tvým rozhodnutí. A když se otevřou Boží průlohy a začneš jednat s Pánem a Boží slovo se v tobě tě začne proměňovat, tak ho začneš brát vážně. Berte vážně to Boží slovo, berte Ježíše vážně, nebo to je živý, to je život, kde Kristus žije. Pokud to nebudete brát, budete se hodit po penězích, běžně vám bude chybět, běžně budou chodit nemoce a nebudete moc s tím nic dělat. Víte proč? Protože Ježíš říká, přijďte a dejte to mně. Já jsem Bůh, já se o to postarám. A věřte mi, že když to vemete a řeknu to jednoduše, abyste mi rozuměli, svážete to do uzličku, ty problémy a dáte to Ježíši, věřte mi, že to je něco jiného. A co se stalo v mém životě? Jako svědectví?
stalo se to, že mě Pán Bůh mi do toho začal ženat. Nemusím být bohatý. Nemusím mít miliony na kontách. Já to nepotřebuji. Ale věřte mi, že vždycky se o mě Ježíš postará. Nechybí mi nic. Mám zaplacený nájem, mám zaplacenou elektriku. Co je u Romů problém. A to je velký problém. A já chci říct jednu věc, že tohle se může změnit. S Ježíšem Kristem. Amen. Ježíš vám do toho chce poženat. Ježíš vám žehná. Ježíš vám chce poženat. Ale vy mu to nechcete dovolit. Amen. Vy mu to nechcete dovolit, že neděláte to, co Ježíš chce. Mluvit. Já jsem taky mluvil, já jsem dokázal mluvit o Ježíši plno věcí. Dokonce jsem se dozvěděl i to, že mě zajímalo, no a co ty lidi ve starém zákoně, co žili předtím, tam museli být dobří křesťané, ještě někteří třeba byli dobře založeni, chodili doma za Bohem, říkám, a co s nimi, když umřeli? Tak Pán Bůh mi to ukázal, samozřejmě. Že vlastně čekali na Ježíše, oni udělali vlastně Abrahamovu, no se tomu říká, a čekali na to, až přijde Ježíš Kristus a spasel potom vlastně zemře na kříži, když to řekl, vysvobodí všechno lidi. A ty vlastně lidi, kteří čekali. Ano, to jsem se všechno jako přesně dozvěděl. No, ale furt to nebylo ono. Furt mi chybělo to osvobození. Furt mi chyběl ten Ježíš, který žije, který jsem poznal teďka. A chci říct jednu věc, ano, třeba se ti podaří, že uděláš třeba, lidi většinou, my jsme přemýšleli tak, že no, tak teď jsem udělal 20 000, 25 000, tak teď to bylo mi dobře. Ale Ježíš mě naučil být odpovědnější. Ke svým rodině, ke svým dětem, ke všemu vlastně. A když chcete získat autoritu, jak říká tady Radek, že když chcete modlit se za někoho a chcete vlastně, máme vyhánět démony a chcete uzdravovat, což by to měl dělat každý křesťan, tak je potřeba získat autorita, víte? Když se začne být autoritou, tak zkuste přemýšlet. Zkuste to říct, zkuste říct něco. Jsme v tom úplně svobodní. Můžete mluvit. Když budeme brát Ježíše jako autoritu samozřejmě, ale my musíme převzít tu autoritu sami na sebe a brát sebe. A když budeme mluvit pravdu a budeme brát ty věci, prostě to, co Ježíš nám říká, a začneme to žít, začneme to prožívat, nejenom žít, ale i prožívat, protože první to budeme prožívat a ty situace nebo v našich životech, které se dějou vlastně, tak to žijeme potom. A my si musíme uvědomovat, co je pro nás dobré. To rozlišování může být dobrý, jak jsem říkal, i špatný. A když řeknu, já vím, že to slovo bereme, my ho můžeme brát takhle, prostě přečteme si to a bereme ho obyčejně. Jo? A nebo tady slyšíte Boží slovo a Satan přijde a začne to krát uši a jdete pryč, jdete domů a nic z toho nemáte absolutně. Z toho nic nemáte, protože Satan přišel, aby kradl a ničil životy a hlavně vstupuje do rodin. Do rodin. A můžu říct jednu věc, že moje rodina, my jsme s tím měli velký boje a moje rodina se z toho osvobodila jenom skrze to. A měl jsem protiútoky takový, že prostě měl jsem to od vlastních, třeba od vlastních ženy, od vlastních dětí, útoky. A to takový, že měli svůj názor, samozřejmě, měli svůj názor, viděli to úplně jinak, bylo vidět, že tomu nerozumí a že to jsou zásady vlastně moc zlýho, když to řeknu nemůže. Ale já jsem prostě to svoje mluvil a prostě Boha, když to řeknu takhle, když to slovo definuje v člověku a jde potom mezi lidi a myslím si, že každý by měl říkat evangelium lidem venku, už jenom kvůli tomu, protože Bůh nám to nedal jenom pro nás, jak slyším od některých křesťanů, no aby mě spasil. To je hezký, to znamená, že ty myslíš sám na sebe a Bůh myslel sám na sebe, určitě ne, Bůh myslel na nás.
On nekouká na to, jaký jsme lidi, nebo jaký jsme hříšní, nebo co jsme provedli. Ale on umřel na kříži za všechny lidi. A my bychom měli rozdávat evangelium každému člověku. A teď mi řekněte, jak můžeme rozdávat evangelium, když v tom nežijeme. Nevíme, co máme říct tomu člověku. A já vám můžu říct, že víte, kdy poznáte, třeba to bude ostrý, co teď řeknu, jo, ale víte, kdy poznáte, že to evangelium je živý v Kristu a že to, víte kdy? Když uvěří třeba chlap, když to řeknu takhle, a zmocní si ho Ježíš, je to úžasné. Ale měla by uvěřit i ta žena, i ty děti. Jako věřit sám, nám hodně křesťanů, kdy prostě chodí do sboru a jejich, když to řeknu, nevěří ty lidi a mají to v rodině. Proč? Protože i tak venku, když bude a bude mluvit to Boží slovo, nebude to fungovat. Nebude to fungovat. Protože ten člověk tam nežije to Boží slovo. Nežije v Kristu. Já když žiju v Kristu a něco řeknu a řeknu jenom a, tak vy to ze mě teď musíte cítit, že to je z Ducha Svatého. A když to nebudete cítit, proto říkám, že je hodně kazatelů, který mluví hrozně spisovně. A nikdy nebudu, prostě když to řeknu, nezažiju to slovo tak, to slovo se musí zmocnit člověka a musí tam prostě cítit toho ducha. Cítit toho Ducha Svatého a žít v tom, žije. Tak jak když bude kázat tady Radek a my tady budeme sedět, tak si tady sníme, protože se nás to zmocňuje a protože mluví pravdu. A když mluví člověk pravdu, tak pravda osvobozuje, je psaný. Já tady mám když to řeknu takhle, když budete mimo území Ježíše Krista, to se vám stane. Co myslíte? Rozumíte mi, co jsem řekl? Když budete mimo území Ježíše Krista, co teď mluvíme? O čem teď mluvíme? Že necháme Boha následovat ďábla. Smrti. Jaký smrti, taky smrti. Začneme se bát, začneme mít strach. A to je taktika ďábla. Začneme se bát. Jo, přestaneme věřit, že nás Pán Bůh uzdravuje. Začneme si vyčítat. Dokonce můžeme odsuzovat sami sebe. Ne, že můžeme, ale my to děláme většinou. Lidi to většinou dělají, že odsuzují sami sebe. Já tohle nezvládnu. Jo, já jsem slabý. A Bůh to vidí. Jo, ty slova normálně neslyším. Bůh to vidí. Jo, Bůh to zná. Bůh ví, jak jsem to myslela, jak jsem to myslel. Jsou to slova od Boha? Nejsou. No a proč je děláme, když víme, že ne? Něco vám řeknu. Když jsme se šli pokřtít, nebo šli jsme za Kristem, vy jste se rozhodovali sami. Vím ze své zkušenosti jednu věc, že když půjdu na ulici a začnu mluvit lidem, nebo začnu mluvit vůbec s lidem, prostě koho potkám. Hele, nechaj se pokřtít, znáš Ježíše Krista. Věřte mi, že řeknu, že ne. A když se jich zeptáš, proto je tady takový, dá se říct, že jsou v tom lidi pomatek. Když se ho zeptám, a cigána, když se zeptáš, a zeptáš se, věříš Ježíši? Jo, věří. Každý věří, ale každý má nějakého svého Boha. Jo? A chci ti říct jenom jednu věc, že Bůh, pokud budeš mezi území, kde není Ježíš Kristus, jo, tak tam přijde strach, tam přijde slabost, jak jsem řekl, tam přijde to prostě, že tě vlastně Satan chce zničit. Chce tě dostat na svou stranu, když to řeknu jednoduše. A svoboda je v tom, že ty jsi se sám nebo sama rozhodla pro Krista. Rozhodli jste se s vámi pro Krista? Tak potom on tady může mluvit Radek i já a pozveme tady plno kazatelů, ale je to úplně zbytečný. Protože to, co my mluvíme, vlastně vy nemáte jenom důvěru jenom k nám, že nevěříte nám, ale vy nevěříte ani potom Bohu. V tu chvíli prostě to se mluví. Protože pravda je v tom, že cokoliv já tady řeknu, a když jsem věřící, a tady bratr má stejný to, co mám já, a cokoliv řeknu,
tak nás to dotýká k tomu, že se chceme obejmout. Přece. To je ta láska. Na první místě je láska. A láska nezkoumá, neodsuzuje, láska miluje. Amen. A pokud budu zkoumat tady Radka, ano, Ježíš říká, zkoumejte duchy, to je pravda, zkoumat. Ale jak to myslí, že jo? To je úplně jiné myšlení, jo? No a to je to rozlišování, zase se dostáváme k tomu rozlišování, co já tady mluvím. Je to o svobodě rozhodnout se sám. Rozhodla se pro Krista, svobodně, bude to fungovat. To rozlišování potom budeš rozeznávat. Nepůjdeš mimo území Ježíše Krista. Nejenom o tom mluvit. Já jsem 17 let chodil do církve a dokázal jsem toho nakecat o Ježíši. To je nehorázný. Ale bylo to z těla, nebo to žiješ tělem prostě, když to řeknu. Žiješ tělem. A proto je to tak, že to nefunguje ani v financích. Protože Boha můžete prosit i za finance, aby vám požehnal do rodiny. To je požehnání. A ne, že vy musíte pochopit jednu věc, že Ježíš nám ke všemu požehnal, on už nám nic nedá. Nám už všechno udělal, musel nakřít, vysvobodil nás ze všech nemocí, teď si tam je chvála, ze všech nemocí tě uzdravuje. Jo? Teď, když posloucháte ty chvály a potom posloucháte to Boží slovo, je to tam přímo je napsaný. Ty lidi sice to někde vzali, ale vzali to z Boha, z písma Božího. To je všechno z Boha. A když to budeme žít, tak se nám bude dařit. Potom bude to, že neděli do církve, ale přijdu jako šťastný člověk, který žije v Kristu Ježíši. Když půjdu mimo území Ježíše Krista, musím čekat propast. Automaticky čekám propast, nebude nic fungovat, dojde k tomu, že manželství se bude mát. Ještě vám chci říct jednu, já mám úžasnou ženu v jednu věci. Jenom jedný? No, myslím jako více samozřejmě, jsem šťastný, že mi odpustila, to jo, protože to jsou věci, které prostě se nedají jenom takhle říct prostě, ale chci říct, že mám úžasnou ženu k tomu, že mě, i když prostě v nějakých věcech mluvím o Bohu a jsem z toho uzdravený, tak Bůh použil jí, to znamená, že vím, že má s Bohem hodně společného a že Bůh použil jí a kolikrát mě zachránil na míče. Když přišla a ona byla člověk, který řekla, neděláš to dobře, není to podle Boha, to není od Boha, co to vlastně děláš, tak a tak. Já jsem tady jednou říkal svědectví a to bylo velké svědectví, něco vám řeknu. Přišel jeden bratr, který přišel ke mně domů a bylo to tak, že já jsem ještě v té době kouřil a když on mluvil vlastně o Bohu a mluvil o své rodině, já jsem mu hrozně záviděl. A Bůh to viděl, ale já jsem to myslel s láskou, já to nemyslel nějak špatně. A tam se to právě projevilo, kdy vlastně on se za mě modlil za to prostě za můj život. A Ježíš se z toho zmocnil a vzal ode mě ty cigarety. Já jsem ten den vzal a dal jsem ty cigarety na čelce. A když jsem přišel ještě v tu době, jsem neměl práci a přišel jsem na úřad, tak Bůh mi řekl, modli se za ty lidi, aby měli práci. Tak jsem se tam za ně modlil a to, ale já nechci mluvit o to. A co se mi přihodilo? Když ale potom jsem měl útoky od lidí, když to řeknu, a víte, jak jsem se choval? Když jsem byl mimo Boha, když jsem byl mimo území Ježíše Krista, co se mi stalo? Když přišel bratr ke mně domů, nebo sestra, kdyby tady někdo byl, tak vám to dosvědčí, tak jsem se choval hrozně špatně. Hrozně špatně jsem se choval. Když mi bratr něco řekl, podle Boha, tak jsem prostě přemýšlel takhle. Tak ty mi budeš určitě povídat, ty mi budeš rozkazovat, jak já to mám dělat. Já prostě to. A něco vám řeknu. Tak si to byl jsem mimo území, tím pádem tam byla skulina, kde Ježíš může, ďábel může vstoupit do toho a může se zmocnit vlastně toho domu, protože to je vlastně dům, kde vlastně se může zabývat Bůh nebo Satan. A je na tobě
Za to se rozhodneš. Co přijmeš? Ale když tam zasedne Ježíš Kristus, tak věř, že už nemá šanci, na tebe nemá nárok nikdo. A Satan se bojí. Ale chci jít dál do toho, co jsem říkal. A když jsem vlastně tohle choval, jsem se hodně špatně, nemohli ke mně promluvit. A já jsem potají slyšel a zapálil jsem si. To byla jeho taktika. A já říkám, a to přestanu. No a závislý člověk, aby přestal, že jo. Tak jsem prostě takhle chodil potají, no a začal jsem kouřit normálně. Ona mi otevřela Bibli. Teď nevím, kde to je, to by jsem hál. Ale otevřela mi, že když nepřestanu prostě takhle vyvádět, bylo to slovo přímo pro mě, že se mi může něco stát. A něco vám řeknu. A takhle jsem společně mimo působení Ježíše Krista. Dostal jsem infarkt. A dá se říct, že jsem byl před smrtí a začal jsem to. A když mě odvezli vlastně do New Yorku ještě, a to jsem ještě podnikal vlastně, tak jsem vlastně odešel do Prahy a tam, když jsem čekal na tu operaci, tak jako křesťan teď jsem se nevěděl, jestli se mám modlit Bohu, anebo jestli mám prosit o to, aby... To se těžko člověk modlí, když to řeknu v té situaci. A šlo mi o to, aby viděl děti, co ona bude dělat, když bude sama a takovýhle ty. Tak od 1 hodiny, co mě měli vzít vlastně v 1 hodinu, tak mě vzali až 7. A když mi řekl doktor, že můžu i umřít, tak to je potom situace. A teď mě napadly myšlenky. Stojím dobře před Kristem, jak to vlastně je. A měl jsem tam od ďábla do hlavy věcí. A je to vůbec pravda? Dostanu se do Božího království? Sejdu se tam s rodinou? Jak to vlastně je? Tam už je víra. Tam se ukazuje víra. Protože jak jsem se pro co rozhodl. A když mě vzali vlastně do takového sklepa a když jsem koukal, jak mě rozvězli tady přišlo a dělali mi to vlastně čistěji, tak ten doktor mi řekl úžasnou věc. Jako kdyby mi to řekl sama. Vím, že to bylo od Boha. Máš druhou šanci. Tak si to neskaz. Chyť se toho. Pěkný, ne? Jo, takže to je takový svědectví moje, který vlastně jsem zažil s Kristem. A mohl bych říct plno svědectví. Amen, takový svědectví. Protože to jsou pravdivé věci. Ale chci ti říct, nesnaž. Když jste šli za Kristem, tak jste se rozhodli svobodně. A proč si tady nalhávat a říkat to? Já jsem učil vlastně jednu holku na skupince a když jsme se křtít a ta holka vlastně vyznala, že se šla pokřtít tím, že my jsme ji natlačili. No pravda to nebyla, jo. Ona se rozhodla sama. Ale většinou to tak, mezi lidma, zažil jsem i tohle mezi lidma, jo. Potom jsem zažil mezi lidma, když řeknu o slovu, která přišla měsíc, byla tam a viděla víc, než tam ta, co tam byla 10 let. Proč? Protože si vzala Boha, tak jak má. A chci říct, já bych chtěl přečíst něco z Bible, když člověk stojí mimo Boha, co ho čeká.